jak se říká tady v počátku, co se říká finish line, česky se říká správně kutká čára a kutká čáře, já si tady tady vidím Marie Božka Němcová, nám tady zapadlo do toho největšího válce Němci na fritu, ale Božky to nezastavilo, určitě to ten, ale Božka podobně to ani tady pláčí na tohle stále.